prosinec, ve kterém bylo každý den video, je za námi a s ním skončil i adventní kalendář. Díky všem, kteří jste se dívali, a doufám, že se budete dívat i dál. Než ale adventní kalendář 2021 oficiálně ukončíme, tak musíme dořešit pár věcí. Na začátek bych vás chtěl poprosit, abyste vyplnili formulář, který najdete v popisku a v připnutém komentáři. V něm mi můžete napsat, co se vám na kalendáři líbilo nebo nelíbilo, a také můžete doporučit, jaké ceny byste chtěli příště. Díky za vyplnění a teď už přejdeme na vyhlášení. Mnozí z vás jsou jistě udiveni, proč jsem vás svolal v tuto hodinu. V tomto videu vyhraje 5 z vás astéckou minci a 5 z vás přívěšek s relikviemi smrti. Nejdřív jsem tak musel vylosovat, pod kterými videi budeme hledat výherní komentáře. Po prvním losování a pár dalších doplnění jsme tak získali videa, ze kterých se budou losovat výherci. Už to ale nebudu protahovat a jdeme se podívat na šťastlivce, kteří vyhráli astéckou minci. Pokud se mezi nimi najdete, tak nám prosím napište na perla@perlahlahvi.cz. U videa s Pintelem a Ragetym patří výherní komentář Martinu Cvejnovi. Pan Koton pomohl k výhře bradavickému hadímu králi. Video s top 7 zbraněmi přineslo štěstí kanálu Pablito GMS. Scarlett a Giselle pomohli k astéckému zlatu Xelva Gaming. A svým komentářem u předchozího vyhlášení tohoto kalendáře zase vyhrál kanál Zuheng Games. Všem gratulujeme a přesuneme se k těm, kterým sový pošta přinese přívěšek s relikviemi smrti. Kouzlo Alohomora odemklo cestu Alanu Šmiřákovi. Herci, kteří si zahráli v obou sériích, přinesli štěstí Alexandře Podskodyjové. Santa Claus přinese opožděně přívěšek Petru Šílovi. 26 bradavických profesorů pomohlo k výhře Teodoru Tachačovi. A kratochvilné kouzelnické kejkle přinesly štěstí kanálu NN Force 11. Jen dál, máme odlevacího platky, krvácové kokosky a pro zahájení školy dávivé dortíčky. Děkujeme všem za účast a prosíme výherce, aby nám napsali na perla@perlahlahvi.cz. Pokud jste vyhráli v minulém videu a ještě jste nám nenapsali, tak to prosím napravte a těm z vás, kteří nevyhráli, přejeme hodně štěstí v nějakém dalším giveaway. Děkujeme, že se na nás díváte a budeme se těšit u dalších videí.